Milí studenti, v tuto chvíli budeme vysvětlovat rozběh řízení a brzdění strojů se sériovým buzením. Tak, začněme rozběhem, čili za A rozběh těchto strojů. Tento rozběh je v podstatě stejný jako u strojů cize buzených, pouze tedy samozřejmě před začátkem rozběhu nemusíme nabudit, protože stroj se nabuzuje připojením ke zdroji. Tak, zopakujme si způsoby rozběhu, to znamená, máme zde přímé připojení k síti, zde už nebudu kreslit, myslím, že znáte. Toto přímé připojení se používá pro malé výkony, například v automobilové technice. Takže tímto způsobem můžete spouštět například startér automobilového motoru. Za předpokladu tedy, že napájecí zdroj, vodiče a celá mechanická soustava je na toto přímé připojení dimenzovaná. Druhý způsob, který máme, je odporový rozběh. Ten se dříve používal v trakci. Zde jde tedy vlastně o fakt, že do série s tím strojem zapojíme jeden nebo více rozběhových odporů, které poté postupně vyřazujeme. Tak, opět se jemu nebudeme věnovat, protože jde o způsob poměrně málo používaný. V současné době máme způsoby daleko hospodárnější a v podstatě i levnější. Tím nejelegantnějším způsobem je rozběh pomocí postupného zvyšování napětí. Takže postupné zvyšování napětí na stroji a to děláme tedy pomocí zpravidla pulzního měniče nebo řízeného usměrňovače. Řízený usměrňovač. Tak, myslím, že rozběhy jsou vysvětlené a přejdeme na další. Trvalé řízení otáček. Takže za B, řízení otáček těchto strojů. Tak, zde opět nejsou příliš velké rozdíly oproti strojům cizebuzeným, čili pokud to je možné, tak řídíme změnou kotevního napětí, takže zde připadá do úvahy změna kotevního napětí. V současné době samozřejmě realizovaná pomocí měniče. Takže připomeňme si, které typy měničů můžeme použít. Změna kotevního napětí. A zde se tedy používá na prvním místě pulzní měnič, na druhém místě řízený usměrňováč. Tak. A další způsob, jak tedy řídit otáčky tohoto stroje, je změna budicího toku. Ta už je trošku zajímavější. Určitě víte, že budící tok je zde daný proudem a zeptáte se, jak se dá tedy řídit. U cize buzeného stroje jsme měli oddělený měnič pro jeho nabuzování. Jak to máme zde? Tak, buzení máme stále v sérii s kotvou, na tom se opravdu nic nemění. Já už zde nebudu kreslit ten kotevní odpor, který je vlastně schovaný tady vevnitř, pouze nakreslím takto toto budící vynutí. Tak, milí studenti, uvědomte si, že stroj je takto zapojený, ale tyto spoje, které teď kreslím zeleně, jsou nám přístupné. To znamená, ačkoliv je stroj spojený tedy takto do série, tak my se do těchto zelených bodů můžeme dostat a můžeme do nich připojovat jakákoliv další zařízení, která tedy potřebujeme. No a chceme-li změnit budící tok, tak to znamená, že vlastně měníme budící proud. Ale uvědomte si, že proud IA, který nám teče kotvou, je v tuto chvíli zároveň proudem budícím, že ano? Tak ten trik je velmi jednoduchý a určitě ho znáte například ze zvětšování rozsahu ampérmetru.
Uvědomte si, že když jste měli cívku, kterou má protékat menší proud, než je proud tou zátěží, no tak jste připojili paralelně u ampermetru bočník. U tohoto motoru bude logika podobná, připojíte obvod, který se jako bočník chová. Takže v tuto chvíli už se ten kotevní proud IA bude rozdělovat na dvě části a pouze jedna jeho část bude ten stroj nabuzovat. Já ji teď označím IF, čili IF je proud vyvolávající to magnetické pole. F je od slova field, čili pole. A zde nám tedy poteče rozdíl IA méně IF. Tak, co se v této krabičce může skrývat? Takže v nejjednodušším případě to může být opravdu odpor R, který se chová jako bočník. To znamená, máme slabší magnetické pole, než by bylo magnetické pole při odpojeném tomto obvodu zeleném. V praxi se používala sériová RL kombinace z důvodu přechodných jevů. Nemusí to být jenom odpor, může to být opět měnič. Uvědomte si, že celý obvod je stejnosměrný a vy v této zelené krabičce můžete mít vlastně pulzní měnič, který bude řízený v proudovém režimu. To znamená, může zde být pulzní měnič, který teda bude část proudu odvádět mimo ty budící závity. V elektrotechnice vlastně, když ten stroj tímto způsobem odbuzujeme, čili zeslabujeme jeho budící tok, respektive zmenšujeme jeho budící proud, tak říkáme, že ten stroj takzvaně šuntujeme. Čili oba tyto způsoby představují přemostění vlastně toho buzení neboli šuntování budícího vynutí. Tak. A oba tyto způsoby mají naprosto stejný efekt, to znamená odbudí stroj. Asi se zeptáte, co se stane s mechanickou charakteristikou při odbuzení stroje. Takže já zde to uvedu víceméně bez důkazů. Mechanická charakteristika je popsaná touto rovnicí. Minus RAC. A jestliže my ten stroj šuntujeme, tak vlastně zmenšujeme tuto konstantu C. Takže pokud původní mechanická charakteristika vypadala takto, zde máme tedy úhlovou rychlost a moment, tak bez důkazu po zmenšení té konstanty C se nám jednak posune ta asymptota více dolů, to znamená nová asymptota bude zde, protože se zvětší ten druhý člen, zmenšením konstanty C se zvětší druhý člen a zároveň se změní i ten první člen a ta nová mechanická charakteristika bude tedy více strmá. Takže toto je mechanická charakteristika pro jmenovitě nabuzený stroj, čili tedy bez šuntování. A tato nová mechanická charakteristika je se šuntováním buzení. Jinými slovy tedy s odbuzováním. Tak, milí studenti, teď jsme popsali jeden z nejpoužívanějších způsobů. Existují ještě způsoby další, se kterými se můžete setkat například v domácích spotřebičích. Tak určitě tušíte, že by bylo neefektivní dávat do mixéru nějaký další pulzní měnič na buzení. Takže pokud nám jde skutečně o jednoduchost a cenu, tak nemusíme to šuntování provádět tak, jak jsme tady naznačili. Já to vymažu opět ne, protože by to bylo špatně, ale protože se jdeme věnovat jinému způsobu. Ten jiný způsob je velmi jednoduchý. My můžeme z toho budícího vynutí vyvést několik odboček a ty pak přepínat.
Takže můžeme například udělat to budící vynutí jako odbočkové. Já zde naznačím dvě odbočky a teďko přepínačem si nastavíme, jestli chceme rychlost menší, to znamená plně nabuzený stroj, to bude poloha 1 a poloha 2 bude odpovídat případu, kdy máte méně závitů na budícím vynutí. Efekt je opět stejný, jako když jsme tady měli ten pulzní měnič. Takže toto je další způsob přepínání odboček na budícím vynutí, který jsme teď vysvětlili a jeho efekt je naprosto stejný jako u těch předchozích dvou odboček buzení. Tak, přicházíme k dalšímu a to je brzdění těchto motorů. Tak, tady už to bude poměrně náročné. Já tady asi budu muset vymazat, co jsem napsal. A podívejme se, jaké máme způsoby jejich elektrického brzdění. Tak, první způsob je ten, který se nám nejvíce líbil i u těch předchozích, a to je brzdění generátorické. Tady si, milí studenti, uvědomte, že je to problém, protože ten stroj má vlastně úhlovou rychlost na prázdno, jdoucí k nekonečnu. To znamená, pokud ho máte připojený na síť, no tak ho vlastně nemůžete jakoby přetočit nad úhlovou rychlost na prázdno. Čili není zde možný ten přímý přechod do toho druhého kvadrantu, protože když se budete pohybovat po této charakteristice směrem nahoru, no tak vlastně úhlová rychlost jde do nekonečna a nedostali byste se sem do toho druhého kvadrantu, kde vlastně by se jednalo o to generátorické brzdění. Takže to generátorické brzdění je poměrně náročné, vyžaduje speciální pulzní měnič, takže je možné jenom se speciálním měničem a dnes se prakticky nepoužívá. Pokud by se mělo použít, tak je daleko výhodnější přepojit ten stroj na cize buzený. Čili přepojit na cize buzený stroj. Ten už může rekuperovat naprosto bez problému. Tak, kromě generátorického brzdění máme brzdění odporové. A prosím vás, odporové brzdění stojí na velmi důležité věci. Jde o fakt, který objevil Werner von Siemens. Je to takzvané samonabuzení stroje. Samonabuzení stroje. My už jsme se s ním setkali u strojů asynchronních. Tam to bylo ale v trošku jiné souvislosti. Zde máme tedy stroj stejnosměrný, který původně pracuje jako motor. To znamená, tady je připojen ke zdroji, takto protéká proud, stroj je v motorickém chodu, takže takhle teče proud a tady vzniká magnetický tok. Jestliže já budu z tohoto motorického chodu přecházet do režimu odporového brzdění, no tak nutně musí být mezikrok, kdy ten stroj odpojuji. To znamená, v tuto chvíli ty svorky odpojím. A stroj se točí se trvačností, čili jeho úhlová rychlost se nezměnila po tom odpojení, pouze vymizel tento kotevní proud. Takže zde můžu napsat, že IA díky tomu rozpojenému vypínači se rovná čistá nula, ale milí studenti, pokud by vymizel úplně i ten magnetický tok, tak já bych vlastně ztratil veškeré napětí, které bych si mohl v případě toho odporového brzdění jakoby zesilovat a ze kterého bych mohl znovu vytvořit nový magnetický tok.
Tady je právě velmi důležitý ten fakt, že magnetický tok nevymizí úplně, ale zůstane zde nějaký nepatrný remanentní magnetický tok, i bez proudu. To znamená, phi r je remanentní magnetický tok, který v tom stroji zůstává i po odpojení napájení, a tento remanentní tok bude nadále zdrojem vlastně zdrojem napětí pro to odporové brzdění. Tak, všimněte si, že pokud je zde remanentní magnetický tok a kotva se otáčí, tak mezi svorkami té kotvy bude také nějaké malé napětí indukované od toho remanentního toku. A my toto malé napětí od toho remanentního toku budeme chtět zesílit, abychom získali tedy prakticky jmenovitý magnetický tok pro to brzdění. Z toho je asi jasné, že vlastně při tom brzdění se nemůže směr toho magnetického toku změnit. To znamená, pokud budeme stroj brzdit, tak magnetický tok v tom buzení musí mít stále stejný směr jako v těch dvou předchozích případech. Takže přecházíme k dalšímu, a tím je brzdění. A zde budeme předpokládat, že magnetický tok musí vypadat takto. Ale pozor, kotva toho stroje už bude v režimu generátoru, čili kotvou už nebude protékat proud v tomto směru, jako zde, jako tedy v režimu motoru, nebude protékat proud takto, ale jelikož přecházíme do režimu generátoru, tak se proud musí otočit. Takže směr proudu v kotvě je tento. A takto orientovaný proud musí vlastně zesilovat ten remanentní magnetický tok. To znamená, chceme vlastně zachovat magnetický tok při obrácené orientaci proudu, a proto musíme v tom budícím vynutí přehodit jeho konce. Takže vlastně v případě brzdění zapojujeme budící vynutí obráceně než v případě toho motorického chodu. Tím pádem obráceně orientovaný kotevní proud způsobí nárůst magnetického toku a aby byl obvod uzavřený, tak připojujeme brzdný odpor RB. No, uvědomte si, že vlastně indukované napětí do té otáčející se kotvy má stále stejný směr, protože je dané tím součinem K phi omega. Magnetický tok se nemění a úhlová rychlost toho stroje se samozřejmě nemění také. Takže úhlová rychlost a napětí nemění svůj směr. Takže velmi jednoduše při odporovém brzdění vlastně zaměňujeme konce budícího vynutí oproti motorickému chodu a do obvodu zařazujeme brzdný odpor. Tak, všimněte si z těchto obrázků jednoho pravidla. Vlastně u sériového stroje, u kterého budeme požadovat elektrické brzdění, což se týká trakčních pohonů, tak se vlastně po celou dobu životnosti toho stroje snažíme udržet stejný směr magnetického toku v tom buzení. Čili bylo by chybou si ten stroj někdy přemagnetovat, protože pak by se nám vlastně zmenšila hodnota toho remanentního magnetického toku, ze kterého vychází to odporové brzdění. Takže já zde červeně namaluji to, co bychom dělat se strojem neměli. Když máme tedy sériový stroj, takto zapojený, a předpokládáme, že u tohoto stroje bude docházet k jeho elektrickému brzdění, což se týká třeba trakčních pohonů, tak bychom určitě neměli vlastně ho reverzovat tím způsobem, že bychom přehodili konce budícího vynutí anebo tady přehazovali polaritu. Prostě po celou dobu životnosti toho stroje se snažíme, aby proud zde tekl jedním směrem a aby budící vynutí tedy vyvolávalo magnetický tok orientovaný také jedním směrem.
Čili bylo by velkou chybou, kdybyste si teďko tady přehodili svorky na pájení a nebo obrátili vlastně svorky toho buzení. Pokud se stroj reverzuje, tak se obrací konce kotvy. U strojů, u kterých se nepředpokládá odporové brzdění, toto udělat můžete, tam si vlastně můžete obrátit směr toho magnetického toku. Tak, brzdění proti proudem se zde věnovat nebudeme. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.